Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v MotoGP 18 za Reale Aventia Academy. Momentálně jsme tady v Moto3kách, máme za sebou neúspěšný debut v mistrovství světa Moto3 a poslední místo z toho prvního závodu. Jezdec špatný, mašina naše je špatná, budeme se muset zlepšovat, abychom byli schopni ostatním konkurovat. Samozřejmě, bavil jsem se o tom v minulém díle, ten obtížnostní skok, ta umělá inteligence, rozdíl mezi ruky s kapem a Moto3kama je dost propastný a budu muset trošku tu obtížnost ubrat, protože nechci tu kariéru rozbít nějak tak, že bych teď jezdil furt první a snížil to nějak brutálně, to určitě ne, protože vy máte být dole, vy máte mít ještě špatného toho jezdce, má být nováček, má mít nízký level, což má. Ta motorka má být taky šumka a musíte získávat ty body a investovat do toho vývoje, zlepšovat ji. To chápu, OK, to samozřejmě mám rád a vždycky mě to baví v těch kariérách, ale tohle je trošku až přehnaný skok mezi tím ruky s kapem a Moto3kama, kdy prostě najednou i ten nejhorší jezdec mi dává několik sekund v kvalifikaci i v závodě. Tohle by nebylo zábavné pro mě a tohle by určitě nebylo zábavné pro většinu z vás a nikdo by se na takový let's play nedíval, takže trošičku skrouhnu tu obtížnost dolů, ať to máme zábavné, ne ať to je super jednoduché, ale ať je to co nejzábavnější, co nejvyrovnanější, co nejreálnější, ať si to trošičku užijeme a uvidíme, jak to bude vypadat, kdykoliv to můžeme potom samozřejmě změnit, takže můžete mi potom dát vaše echo, váš feedback do komentu, rád si to přečtu a uvidíme, jak se domluvíme. Nicméně čeká nás další víkend, veškeré vývojové body byly investovány na konci minulého dílu a teď nás čeká tedy Gran Premio Motul de la República Argentina, čili Argentina, kam odcestujeme, no a jak vidíte dáme race option a tu obtížnost zkusím skrouhnout na 65, o 3% dolů a uvidíme, co to udělá, takže pojďme to potvrdit a pojďme zahájit další závodní víkend. Jsme v Argentíně, jsme zpět mezi našimi mechaniky, doufujeme, že odvedli dobrou práci a ty nové upgradey už jsou nainstalovány v uvozovkách, motorka poladěna, vylepšena, ještě se tam trošku popovídáme o tom, zdá se, a můžeme se na to vrhnout, čeká nás další řada testů, potřebuju ty bodíky nazbírat, představili jsme si to v minulém díle, teďka už by se to strašně opakovalo, takže ty tréninky už budou vystříhány na 99% a budeme si ukazovat vždycky jenom kousek kvalifikace a závod, protože by to myslím nemělo vůbec moc smysl, skutečně to je, by to pro vás byla asi nuda, neustále by se opakovaly ty stejné tréninkové režimy, takže ty tréninky si svouknu mimo záznam, získám nějaké ty bodíky a my už se potom vrhneme společně na kvalifikaci a na závod. Tak dámy a pánové, v tréninku to bylo nakonec 14. místo a nějakých 5500 cca vývojových bodíků nastřádaných, to není vůbec špatné. 1.50.850 a Aaron Canet nejlepší čas 1.49.755 a Kuba Kornfelen tak pro zajímavost 11. místo 1.50.748 poslední Makar Jurčenko. Je to hodně vyrovnané, v podstatě v necelých 2 vteřinách všech 29 jezdců. Takže uvidíme, jak to bude vypadat potom na ostro v kvalifikaci. Tak, tady máme zatím průběžný stav kvalifikace. Jorge Martin s časem 1.51.296 zatím pro vizuální pole position, ale ty časy jsou docela bídné proti tréninkům, takže očekávám, že se ještě budou dost zlepšovat. Tak uvidíme a je na čase, abych na stroj vlezl já. No a dámy a pánové, jak můžete vidět, 10. místo. Teďka se mi povedlo dost solidní čas. 15 minut nám zbývá do konce kvalifikace. Tempo je mnohem lepší než v minulém závodě. Otázka teď, čím to je. 3% v obtížnosti jsme dali dolů, ale máme také 3 upgradey na motorce a zase trošičku lepšího jezdce. Otázka, co mělo jak velký vliv, protože je to určitě o mnoho lepší. Také vliv může mít to, že prostě umělá inteligence na každé trati je trochu jiná.
a neumí to prostě v Milestoneu nějak vybalancovat. Hodně her s tím má problémy a určitě i takové věci se najdou i u F1čky, že prostě jakoby vy máte třeba nějakou konstantní obtížnost a na jedné trati umělá inteligence jede úplně neskutečně a nemáte na ně téměř šanci a na druhé trati naopak jim natrhnete zadek v uvozovkách úplně jednoduše, i když třeba obtížnost nezměníte. My jsme obtížnost změnili, ale jenom lehounce a přesto ten rozdíl je hodně velký. Teďka ten čas ale není moc dobrý a klesl jsem na 14. příčku, protože tady kecám a nesoustředím se na jízdu, takže prvním i ve druhém sektoru to nebylo ode mě zlepšení. Tam pozdálí vidíme dva jezdce, tak uvidíme, jaký čas to bude. Tady je zajímavá pasáž, kterou jsem teďka navíc posral. Tady se musí projet úplně jinak. A tady mám někoho těsně za sebou. Jinak co je zvláštní, že během závodu skoro nikdo vůbec nepadá. Snad možná ani jednou nikdy v závodě nikdo nepadl, ale v těch trénincích tady neustále mi vyskakují takové okýnka vpravo, kde je tam jakoby jméno jezdce a že měl crash. A jakoby nikdy jsem to neviděl, akorát vždycky se to tam objeví vpravo. A je to téměř trénink co trénink. Kvalifikaci ne, v tréninku to hodně vídám, ale během závodu jsem neviděl nikoho spadnout. 1.53, tohle byl tentokrát hodně bídný čas. Klesl jsem na 25. místo, tak ono to asi nebude až tak slavné, jak jsem si říkal. Já jsem si říkal, OK, 10. tak to je lahůdka, to je super. Tak nakonec skutečně to bude víceméně podobné jako v prvním závodě. Tak uvidíme. 26. místo, potřebuju se ještě trošičku zlepšit. Uvidíme. Tak je to 1.50815 nakonec a povyskočil jsem na 11. příčku. Fuh, to bylo téměř na poslední chvíli. Tak dámy a pánové, 11. 12. místo, Molda 11. 12. Jakub Kornfil. Zjistil jsem ale, že budu muset pro další kvalifikace, tam jsou dvě možnosti, buď můžete držet tlačítko a čekat, než vyprší čas kvalifikace, anebo můžete dát jakoby finish kvalifikaci. A zatímco v F1 to prostě jakoby simuluje zbytek té kvalifikace, tak mi připadá, že tady to prostě jak kdyby ukončí tu kvalifikaci tak, jak je. Protože většinou, když jsem to klikl, i když třeba zbývalo 10 minut do konce, tak jsem zůstal na tom místě, na kterém jsem byl ten moment předtím, než jsem to klikl. Takže mi připadá, jak kdyby, že ti tvůrci z Milestone jakoby neuměli nějak, já nevím, dělat tu simulaci, nebo nějaký bug je to, nebo mám prostě štěstí a nikdo už mě potom nepřeskočil. Každopádně 11. jsem byl 8 nebo 9 minut před koncem, dal jsem finish a jsem 11. Takže na to je potřeba myslet pro realističnost do dalších závodů, že to budu muset raději dávat jakoby fast forward, simulovat a čekat, než ten čas vyprší, než abych normálně ukončil tu kvalifikaci, když ji chci ukončit, protože to zdá se nefunguje moc dobře. Každopádně Aaron Canet na pole position, Jorge Martin druhý, Enea Bastiani na třetí příčce, Nicola Antonelli čtvrtý a pátý, Fabio Di Antonio. No a dámy a pánové, podívejte se na to. Lije nám jako z konve, tak zatímco tréninky a kvalifikace byly naprosto suché a svítilo nám sluníčko, tak na závod se nám tady přihnal déšť a vypadá to, že dost hustý déšť. No a moc dobré vzpomínky na déšť nemáme, protože naposledy, když pršilo, tak to bylo tuším Red Bull Ring v Rookies Cupu a tam ten závod dopadl katastroficky. Tak doufáme, že tentokrát to bude lepší. To nevím, jestli byl blesk fotoaparátu, nebo jestli je taková bouřka, že tam skutečně hromy blesky můžeme vidět, ale spíš teda asi blesky fotoaparátu nějakých novinářů. Uvidíme, jak se s tím vypořádáme. Dámy a pánové, pojďme na trať. První řada Canet, Martin Bastianini, Antonelli Di Giantonio, Bezzechi, šestý. Tady vidíte ještě další borce. My jsme tady ve třetí řadě se Sasakim a Kornfeilem. Pojďme na to. Vše je připraveno a druhá velká cena sezóny může odstartovat. Pojďme na to. Červená světla se nám rozsvěcují. A je to tady. Závod byl odstartován a můžeme se na to vrhnout. 14. místo. Dostal se tam po levé straně někdo kolem mě. Tady se budu hlídat ten vnitřek, tady opatrně, samozřejmě ty podmínky budou šílené a obtížné. Tady mi to ujelo kousek, vepředu se tam bojuje, dva jezdci se tam trošku srazili. Tady Ayumi Sasaki. Pokusím se tady dostat na vnitřek, prokousat se tady co nejvíce. Ta se bude muset stáčet doprava, tady je nepříjemná pasáž, tady musíte to projet úplně dokonale. A nestratit tady ani kousíček ze své rychlosti.
Pokud to projedete blbě a ztratíte v tom výjezdu, tak tady máte dlouhatánskou rovinku, kde budete hodně hůře na tom na top speedu než ostatní. 13. místo tady, John McVie se žene kupředu, podívejte se na tu jeho rychlost brutální. Tady bude mít větší nervy v tom brždění, tady na mokru to bude problém samozřejmě, John McVie to tady pouští velice dobře. Já jsem nebyl schopný tu zatáčku vykroužit tak dobře jako on. Dostal se tady přede mě i jeden z dalších jezdců, vracím se ale zpět na 14. místo, pokusím se s nimi udržet krok, dám do toho všechno, ale ty podmínky jsou extrémně náročné a je to šílený nezvyk, když jsem si jakž tak zvykl na tu trať na suchu, tak najednou tady teďka frčíme závod za takovýchto podmínek. Přesto 14. místo je zatím nádhera a byla by to paráda, pokud by se nám povedlo nějak takto s nimi bojovat, alespoň tady šílená pasáž. Zvláštní šikana, taková kopcovitá. Musíte dávat pozor, aby vás to tam nevyvezlo mimo trať. Jako na obrubník ano, tam ten obrubník využívají téměř všichni. V každém kole. Ale mimo trať, když se dostanete, tak už to může být průšvih. Držím si 14. místo, skupinka jezdců přede mnou mi trošku poodjíždí. Tady je teďka závěrečná, hrozně pomalá pasáž, která vede na startovní rovinku. A protěli jsme cílovou čáru. Druhé kolo z pěti. Za mnou Tatsuki Suzuki, přede mnou John McVie. Pokusím se mu to tam vzít vnitřkem. Kousek, málem se útok povedl. Tady ta ideální stopa nebyla tak ideální pro mě. A opět jsem ztratil nějaký ten čas. Budu muset schodit zkoušet trošku později na brzdy a dohánět je tímto způsobem. Protože tu ideální linii s nimi nedokážu držet. Prostě na to ještě tu motorku a toho jezdce nemáme. A jak vidíte, tady se stalo přesně to, o čem jsem v prvním kole mluvil. Tady posedete tu zatáčku a okamžitě jste o x pozic dole, protože tady ztratíte velké množství své rychlosti a už jsem mimo body. Bohužel, dámy a pánové, 16. příčka, body se nám vzdalují. Respektive ta hlavní skupinka se nám vzdaluje. Tady ještě bojuju s Lorenzou Dalaporta, zatraceně Lorenzo. Jsem zpět na 15. místě, za mnou je Suzuki, který mi bude chtít to 15. místo uzmout, ale teďka brždění a zkusím se tam prostě procpat a dostal jsem se před něj. Kuba Confele před námi, je tady Kuba, je na 13. místě, se kterým se poprvé v závodě potkávám v této sezóně. Tady opatrně, raději více zpomalit, ať ten výjezd máte lepší, nepovedlo se to úplně, ale špatné to také nebylo. Já jsem zkusil tentokrát v nájezdu do té zatáčky více zvolnit, abych měl lepší potom ten výjezd. 14. příčka, John McVie se dostal kupředu před Kubajze. Tady opatrně, tady bych si to měl najet asi mnohem více zvenku. Tentokrát bych mohl mít dobrou rychlost na té rovince, protože tady budu lépe najíždět a jak vidíte, mohl bych se dostat před Kubajze, pokusím se využít jeho slipstreamu. Vytáhnout se za ním a na brzdy se mu vyhnout a poslat to tam na vnitřek a sem před ním, na chviličku alespoň. Tady musíte udržovat to tempo stabilní, podívejte se, jaký vnějškem mě předjíždějí. Nakonec jsem to udržel a jsem tady 13. Třetí kolo z pěti, dámy a pánové. A mám za sebou hromadu hladových divočáků a tady pozor, průšvih. Průšvih, zkusíme za sebou udržet. Dalaporta přede mnou, Jakub Confele za mnou a není tam sám, podívejte si, jsou tam čtyři jezdci vedle sebe. Tak to je obrovská bitva za námi a myslím, že i Kubajs prohrál trošičku. Já jsem brzdil pomaleji, než bych chtěl. Později, respektive, než bych chtěl. Tatsuki Suzuki se tam dostává na 16. místo, kousek za mnou. Tam to je obrovská bitva. Dalaporta trošičku ztrácí a snaží se dotáhnout tu velkou skupinku, která je před námi. Budeme se blížet pomaličku do předposledního kola tohoto divokého závodu a tady je divoký průjezd tou zatáčkou a musel jsem být hodně opatrný, abych neškubil s tou brzdou příliš, abych sebou neflákl o zem, takže jsem nestratil příliš mnoho času a ještě jsem to jakž tak zachránil. Naštěstí se za náma bojuje, takže oni tam také ztrácejí čas.
Tentokrát to zkusím vzít více vnějškem, ten nájezd do té zatáčky, a moc mi to nepomohlo, naopak je to ještě mnohem horší, takže tady opravdu nevím, jak to projet, jestli jakýmkoliv způsobem jsem to zkoušel, tak jsem to tam posral vždycky. Kubajs je za mnou, drží si 15. místo, já jsem 14. Lorenzo Dalla Porta na 13. místě začíná ujíždět čím dál tím více, celá ta skupinka před námi, já beru tu skupinku druhou. Ale teď klíčový moment, tady budeme pomalu najíždět zase do té kritické zatáčky, kterou neumím a kde toho času můžete na kolo ztratit nejvíce. Tady pojedu radši úplně pomalu, abych tady měl lepší rychlost. Ne, prostě tady to nedokážu zatočit, absolutně tam nedokážu projet, i když jsem tam měl úplně pomalu, abych tam měl lepší nájezd a mohl si vybrat tu stopu, prostě nezatočím tam, ani kdybych se posral. Minimálně ne na vodě, naštěstí jsem je zase tak nějak trošku udržel za sebou. Ta ztráta už je obrovská a Tatsuki Suzuki se tady hnal dopředu, naštěstí musel zvolnit, že byl mimo stopu a už musel brzdit. Takže stále ještě si držím zuby nechty, před posledním kole to 14. místo, což by byly dva krásné bodíky. Tatsuki Suzuki se snaží dostat dopředu, zleva zprava, útočí tam na mě všude možně. Zatím neúspěšně, ale co není, může být. Čím více je pomalejších zatáček na trati, tak tím menší šance pro dobrý výsledek pro mě. A zatím se s tím peru relativně statečně. Lehce přes obrubník, to je v pohodě tady. Táhla levá a budeme se blížit do posledního kola, dámy a pánové. Budeme se blížit do posledního kola, opět tady na hranici smyku. V té táhle dlouhé zatáčce. A další pokus. Pokusit se nějakým způsobem projet tuhle zatáčku lépe, ale obávám se, že tohle asi nesvedu. Aspoň ať na tu cílovku najedu co nejlépe a nevjedu mimo trať bez nějakého zbytečného brždění, což se úplně nepovedlo a Tatsuki Suzuki se bude opět blížit. Jsme v posledním kole, jsme v posledním pátém kole velké ceny Argentiny a navnitřek tady Tatsuki Suzuki útočí a bere si mé 14. místo, já mu tam vracím zpět. Každý máme úplně jinou stopu, teďka jsem se tady dostal do smyku a uvidíme, kdo tady bude mít lepší výjezd. Držím se za ním. 15. poslední bodované místo, zkouším mu to tam poslat. Tohle bude ostrý souboj. Tohle bude ostrý souboj. Tady je prostě, když chcete jet trošku rychleji, tak okamžitě vás to hodí do smyku, což se ostatním vůbec neděje. Ostatní prostě jedou jako na kolejích. Dalla Porta už nám ujel, 4 sekundy má ta skupinka a já tady držím zuby nechty ty bodíky ještě. A cíl už je kousek od nás. Pomalá pravotočivá zatáčka. Tady jsem to zvládl zatím. Kuba Kornfeld klesl až na 19. místo, ten se tam propadá teďka postupně níže a níže. Jsme zhruba v polovině trati. Tady čekám útok na vnitřek a je to crash, dámy a pánové, Molda padá a použijeme první flashback v tomto závodě. Jeden mám povolen na závod, tak to zkusíme, tady jsem bohužel ve snaze udržet tu pozici, prostě šel pozdě na brzdy a na té vodě nemáte šanci a potom se tam rozsekáte, takže raději zvolním více opatrně, tady tyhle ostré zatáčky, zvlášť na vodě, znamenají, že to můžete velice snadno položit. A tady přijdu opozice, protože mi dělá problém prostě udržet tu motorku na trati na vodě. Darren Bender se dostává na 14. místo přede mě. Tohle bude ještě obrovská bitva, bohužel mě tam čeká ještě ta poslední zatáčka. Tady opět nemůžu vůbec držet tu vnitřní stopu, abych s nimi udržel krok, prostě ty jejich motorky jsou o 2, o 3 třídy na tom lépe než moje. A tady už jedině risk mi pomůže zachránit to borované 15. místo. Marcos Ramirez je tady po mé levé ruce. A cíl je tady naštěstí hnedka za zatáčkou a to bych mohl udržet, pokud nespadnu, a je to tam. Yes! První body v mistrovství světa v nesmírně náročném deštivém závodě v Argentině. Fuh, s pomocí jednoho flashbacku, takže přijdeme o nějaké ty zkušenosti a nějakou tu prestiž. Ty body reputace. Aaron Canet opět vítězí, Enea Bastianini druhý, třetí Jorge Martin, Marco Bezzecchi čtvrtý, Filip Etl pátý, šestý Andrea Mino. Pro Moldu je to 15. příčka,
15. bodované místo a za námi těsně Marcos Ramirez, Kubice Confil, nakonec 19. tedy a poslední Albert Arenas. Tady je pohled na celkové pořadí, dámy a pánové, Aaron Canet, 2 závody, 2 výhry, 50 bodů, Jorge Martin druhý, 36 bodíků, Enea Bastianini se dostává na třetí místo přes Bezechyho a De Gianantonia, Filip Etl 6. Je to tady dost vyrovnané, samozřejmě po dvou závodech pochopitelně. No a my, Confil 13. 4 bodíky a Molda na 18. místě s jedním bodíkem a potom celá řada jezdců ještě bez ani jednoho jediného bodíku, takže poskočili jsme pěkně vzhůru, no a blízká se nám trošku na lepší časy, doufejme, že to bude lepší, uvidíme, kolik dostaneme bodíků vývojových za tento závod, 7646 plus nějakých 5000 něco, které máme z tréninku, čili to by mohlo být zase na nějaké ty dva, možná tři upgradeíky a určitě by nám to pomohlo a splnili jsme i cíl našeho týmu, takže trošičku jsme uklidnili po těch problémech v prvním závodě, takže paráda. No a tady už skutečně můžete vidět pozitivnější, mnohem pozitivnější náladu v týmu. Tohle byl určitě lepší výsledek než ten debutový první závod. Přesto jsme ale ještě daleko od pozice, kde bychom se dle týmu měli nacházet. Měli bychom se nacházet podle týmu kolem 15. místa, my jsme momentálně 18. Tak uvidíme, 14 000 vývojových bodíků celkem na našem kontě. Pojďme se podívat, co bychom potřebovali. Budeme určitě brzdy, ano, trošku... Určitě trošku zvýšit tu brznou sílu, tu bychom potřebovali, ale já se chci podívat na ty tlumiče, co bychom tam mohli zlepšit. To je ta stabilita a absorpce těch šoků při jakoby různé nerovnosti povrchu. To není až tak důležité, protože vaším cílem není jezdit mimo tráť a po obrubnících, takže měli bychom se soustředit spíše na tu aerodynamiku. Jo, tak takhle. Vy se můžete vydat vždycky jednou nebo druhou cestou a potom si tu druhou uzamknete, protože podívejte, já jsem zvolil tu penetraci a nemůžu už dát ten přítlak. To znamená, že tady nebudu moci. OK, tak jenom u toho, jenom tady jste si mohli vybrat mezi tou nebo onou trasou, ale u těch ostatních to vypadá, že můžete volit libovolně. Takže určitě zvedneme top speed, potřebujeme kontinuálně trošičku pracovat i na výkonnosti té motorky, nejenom na nějaké spolehlivosti v zatáčkách a podobně. Chtělo by to, ano, opět dáme ten lean, opět dáme lepší ten náklon v těch zatáčkách, což budou 4000 investované, zbýde nám 5000. Rychlejší reakce během zatáčení, to bychom také potřebovali. A podívám se ještě, možná trošku to brždění, tu brznou sílu lehonce zvednout, určitě to pomůže. Takže to bychom měli, zbývá nám 1775 bodíků, jak vidíte, trošičku jsme povyskočili, vylepšili svou motorku a doufejme, že nám to pomůže do dalšího závodu. Ty upgradey po prvním závodě šly docela znát, myslím, že se jelo trošku lépe s tou motorkou. A když se podíváme na kalendář, tak nás čeká velká cena v Austinu, v Texasu, v Americe. Zajímavý okruh, ne můj oblíbený teda, minimálně ne ve formuli. Uvidíme, jak se mi tam pojede na motorce. Takže myslím, že se máme na co těšit. No dámy a pánové, to bychom měli. Máme za sebou druhou velkou cenu sezóny mistrovství světa v Moto3kách v mém novém týmu. No a doufejme, že další závod dopadne co nejlépe. Díky vám za vaše komentáře, za vaši pozornost, za všechny lajky, které mi hodíte pod video. Čím více jich bude, tím samozřejmě lépe pro mě a tím pádem v konečném důsledku i pro vás a moc si toho vážím vaší podpory. Loučím se s vámi, mlčím a u dalšího videa brzy zase naviděnou, naslyšenou.